Ahoj, ahoj, já jsem Nomos a vítám vás u vyhodnocení vlastně čtvrté kapitoly Temná komora a mých osobních rozhodnutí. Je to bonusový vlastně bonusový díl. A takže přijali jste Chloeinu žádost, odmítli jste Chloeinu žádost, jo? Tak my jsme ji odmítli, protože jsem prostě dobrá duše a neublížil bych mouše, takže prostě jsme tu Chloe zabít nechtěli předávkovat tím morfiem. Ty její rodiče doufali v to, že se uzdraví a tak, a já bych je nemohl připravit o tu její vlastně, o tu jejich dcerku. Pak co tady bylo dál? Nechali jste Varena zbít Nathana, zabránili jste Varenovi zbít Nathana, zabránili, protože přece nenecháme se snížit na jeho úroveň a prostě jsme hodní, že jo, nemůžeme to takhle dělat. Chloe zabila Franka. Počkat, Chloe mohla zabít Franka? To vážně. Chloe zranila Franka, tak to už bych jako věděl. Nikomu se nic nestalo, což byla náš případ a bylo to fajn. Victoria uvěřila našemu varování. To je fajn, že nám Victoria uvěřila, protože nevím, co by se stalo, jestli by ho někdo zapíchl. A tam teda bude dál. Dále máme, zachránili jste Sojku chocholatou. Jo, to je ten ptáček, co jsme ho dostali dovnitř před třema vlastně epizodama a teď jsme ho vyhnali ven a je zachráněna. Like pro vlastně zachráněnou Sojku. Narušili jste ptačí hnízdo. Nenarušili jsme ptačí hnízdo. Nevím, kde to ptačí hnízdo bylo, takže bohužel. Našli jste Davidův kód. Získali jste Davidovy soubory jiným způsobem. My jsme ten kód věděli z epizod předtím, takže je to kód 7171, takže sorry za spoiler, pokud se na to díváte, než to hrajete. Kate nám pomohla najít Nathanu pokoj, Kate nám nepomohla. Nepřišel jsem na to, jak to udělat, aby jsme z toho Kate vysekali. Pokud na Kate v budoucí epizodě ublížijou, tak to bude pravděpodobně kvůli tomuhle rozhodnutí. Podstrčili jste Daniela, aby šel na party. Jo, podstrčil jsem Daniela, aby šel na party, protože jsem si myslel, že se tam seznámí. Nechali jste zprávu na Varenově tabulce. To bylo docela funny, já jsem přišel vlastně náhodou na to, že jsem mohl smazat Varenovu tabulku a napsat tam něco. Zjistili jste Nathanův pin. Jo, Nathanův pin jsem vyluštil. Pomohli jste Alice. Jo, pomohli jsme Alice a ta už nás považuje za strážního anděla, vševědoucího jejího. To by bylo z toho bonusu asi úplně všechno. A zatím ahoj.